Čas 10.34. Volku povolenského hodného rovnou bohu zcela vyjádřit.
zakázané. Thank you.
Domácí hraj, které počtu. Zakázané uvolnění.
Můžeš se zeptat. Jo. A jinak e-mail. Já mám Luboš Ženáček, jako mám jenom jméno mezi jménem příjmení tečku a asi na centrum. Dobře, já to pošlu na to, jo? Jo, nezapomenete, nebo mám, já když tak přes Jakuba přizvaného, bych to, když to... Thank you.
zakázané uvolnění. Offside.
zakázat. Thank you.
čas 57.10. Hold po HC PSG Zlín střelil hráč číslo 91 Sebastian Pletus. Přihrává hráč číslo 16.